V téhle povídce se budeme víc bavit o mé přítelkyni Luci. Sice jsem o ní už psal v předchozí knize a zmínil ji i v téhle. Avšak v téhle povídce zajdeme ještě více dopodrobna. Lucie se narodila 28. prosince 1994. Ten den přišla na svět ta žena, která je mojí láskou. Žena, ze kterou chci strávit celý život. Žena, ze kterou chci mít děti. Žena, vedle které se chci probouzet. Každé ráno a usínat vedle ní každý večer. Ale ty trochu víc o Lucii. Když se Lucie narodila, tak jako miminko vůbec nebrečela. Což bylo divné, protože když žena dítě porodí, tak slyšíte pláč dítěte. Avšak Lucie nebrečela. A tak dětství trávila dost po nemocnicích. Tomu od malička neviděla na jedno oko. Měla epileptické záchvaty. Hrozilo, že nebude chodit. Hrozilo, že bude postižená natolik, že nebude vnímat realitu. Tady je třeba pochválit Lucky mamku, která dělala vše pro to, aby Lucie byla zdravá a normální děvče. Zároveň na ní musela občas být i tvrdá. Například Lucie dělala cviky, aby chodila. A Lucie to bolelo, tak mamka neustoupila. Protože věřila, že ta dřina a bolest přinese výsledky. Musely si obě projít peklem. Muselo to být hodně těžký pro obě dvě. A obě dvě si zaslouží slova jen toho největšího uznání. Že bojovali z nepřízní osudu, ale nikdy to nevzdali. Lucie sice nevidí na jedno oko a až do 20 let měla epileptické záchvaty. V dětství několik operací, ale dnes je to žena krásná a žije úplně normální život. Dokáže se o sebe samostatně postarat. Prostě žije život jako každá normální žena. Chodí do práce, má vlastní byt a kdyby viděla na obě oči, tak by jí nic nescházelo. Jak sama Lucie říká, kdyby na ní mamka nebyla v dětství přísná, tak by to nejspíš dopadlo jinak. Proto obě tyto ženy zaslouží jen to největší uznání a obdiv. Například Lucie to neměla lehké ani ve škole, tam byla totiž často terčem šikany. Dokonce se bála do školy chodit. Avšak i tohle naštěstí dobře dopadlo. A Lucie dnes žije plnohodnotný život. A já nemůžu říct, děkuji za to, že jsi láskou.